nehýbat, rigol. Tohle jsou Jankovo rychlý prachy, tak pojďte si pro ně. Takže čau lidi, dneska tady máme největší výzvu, co jsme tady zatím měli, a je to souboj v pátce, poraž Janka, vyhraj 5 kg. Mám tady připravené peníze pro vás, je tady hromada lidí. Jsem zvědavý, kdo z vás mě vyzve a ten, kdo mě porazí, dostává 5 kg. Tady máme Pepu. Čau, čau. Viceprezidenta armwrestling.cz. Takže nám Pepo můžeš vysvětlit ten stoleček, jak funguje ten sport, jestli je to nebezpečný, co to je. Tak, hele, tohle je profesionální armwrestlingový stůl, závodní, republikový. Ten sport je bezpečný, když člověk ví, co dělá, nemůže se nic stát. Vadí to, když to nevím, co dělám? Pohodě, to zvládnem, hele. Pravá ruka, pravá noha dopředu. Tak, tělo ke stolu. Zalomit zápěstí. Přitáhnout. Přitáhnout k sobě a spadnout na sebe. A můžeš dělat páku. To je celý, jo? To je celý. Pepo, nelží nám, že to není nebezpečný, my známe ty gym faily, že jo? Hromadu lidí se tak urvalo ruce, no. Přesně tak, jak se lámou, vidíme ty otevřený zlomeniny. Co bys nám tomu řekl? Hele, je to vždycky tak, když lidi dělají blbosti a nevědí, co dělají, tak se může něco stát. Abych to naznačil, o co většinou jde, tak když člověk tlačí takhle, nic se stát nemůže, celým tělem, na sebe pěkně, ale když jsou borci, kteří tlačí takto, prohrávají a jdou takhle do strany, tady stačí tlak 15 kg a máte zlomenou ruku. Jo, ale když člověk ví, co dělá, nemůže se to stát. Víš, že tady máš Janka. Když člověk ví, co dělá, nemůže se zranit. Já nevím, co dělám, kámo. Já nejsem času, protože má nejvíc zranění, to jsem taky zažil. Já si myslím, že tohle je bezpečný sport i pro Janka. No, tak to jsou ale odvážné slova, říct, že je něco bezpečný pro Janka. Tak, Pepo, ty jako rozhodčí budeš dohlížet vlastně na tuhle challenge. Chceš říct teďka jenom něco k pravidlům, co aby jako diváci chápali, co se bude dít? Tak, já v podstatě jako rozhodčí mám 3 takové zásadní pravidla. Potřebuju rovný zápěstí, potřebuju, aby byly vidět soupeřům kloubky a potřebuju, aby rameno měli paralelně se stolem. Když tohle bude v pořádku, nemám problém zápas odstartovat. Jsi ready? Já jsem připravený, peníze jsou připravený. Můžeme jít na to. Prej i Kuba Angel se staví rozsekat. To se dostanu do zónu a ukážu tomu chlapečkovi, jak se dělá. Hlavně buď v klidu, i kdyby tě porazil, jemu prachy nedáme. Ne, kámo. No. On má peněz dost. Se to kupuje nějaký dementní boty furt. Takže lidi, začíná souboj v pátce, to znamená kdokoliv, kdo mě chce vyzvat a chce 5 kg za páku, tak ať přijde a můžeme začít. Jenom prosím tě dodej, ne, že když si s tebou dají páku, dostane 5 kg. Samozřejmě ten, kdo vyhraje, tak dostane 5 kg. Kdo prohraje, dostane náramek jenom. Takže, kdo přijde jak první? Čau. Čau. Tak jo, borci. Pravačku jdeme? Pravačku, ano. Tady. Vyrovnaný zápěstí, ramena trošku. Tak. Řeknu nehýbat, ready go, na go jedem, jo? Tak, nehýbat, ready go! Tak. Stop. Yes. Děkuji. Za tu snahu. Kdo nevyhraje páku, dostávám. Ja, díky. Vidíte, naše challenge jsou nejlepší. I když prohraješ, tak si vlastně vyhrál. Nějakou cenu. Něco. Každý něco dostane. Tak, kdo je další? Pepo, co zatím nemůžeme fajt? Takhle v pohodě? Takhle v pohodě. Vypadá to, že všechno proběhne bezpečně, ale kluci mě poslouchají, takhle dobrý. Takže máme tady dalšího. Čau. Ty vole. Zatím to jsou všechno Vaškovo zaměstnanci, co to je za podpůj? Střed stolu pěkně, ruce dobrý. Tak. Nehýbat, ready go! Ty vole. Tak, vem se na ramek. Je, děkuji. Děkuji. A poprosím někoho, kdo nemá žlutý tričko. Tohle jsou Jankovo rychlý prachy, tak pojďte si pro ně. Za pár vteřin, nejrychlejší peníze vašeho života, 10 vteřin, boom, máš 5 kg. Ještě ti ukážu, jak se dostaneš do zóny. Janko, zařvi to nějak, protože tady se tě všichni bojí. Zařvi prostě, kdo chce vydělat 5 kg. Kdo chce 5 kg, ať si pro něho přijde a porazí mě na páku. Ale, tady pán, Počkej, ještě ten přihlásil před tebou, jo? Zůstaň tady, jo, půjdeš. Než mu zlomíš ruku, ať se ještě někdo zkříví. Čau. Prosím tě, nezlomíš ruku, jo? Tak, aby to bylo bezpečně, tak hezky k tomu stolu, tak. Počkej, co jsi měl za přání? No, jen tak, aby mi nezlomil ruku, bych si přál. Já si myslím, že mám vítěze. Tak, chytni se tamhle toho madla. Jo. Tak. Hezky na střed stolu. Nehýbat, ready go! Vítěz. Ale dobrý. No, tak díky. Přidávek? Jo. Tak teď se přihlásil, to jsem nechtěl. Máme tady nějakého prvního zlobra z Bažin. Do Slovenska. Do Slovenska, tady. O, to je nejhorší. Takže bratia se budou tady úplně teďka. Oni Češi neumí úplně zvedat, chápeš, takže... Čau. Dobře, tak teďka, ne, že mě zničíte stůl, chlapi, jo? Tak. Srovnat, ještě. Ramena vám vyrovnám. Tak. Zápěstí potřebuji rovně. Řeknu nehýbat, ready go, jo? Tak. Nehýbat, ready go! Takže, kamaráde, tohle bylo hodně dominantní. Dík. První pětistovka. Dělal jsi někdy v životě páku? Ne. Nikdy v životě? Ne. A ani jsi necvičil ještě nikdy, ne? Ne, ještě prvýkrát jen do B-Crossu teraz. Spěrač. Spěrač. Ale už 10 rokov dozadu. Jak utratíš to 5 kilo? Změníš ho za euro? Asi vstup do B-Crossu. Nevím ještě. Takže zabral skutečně dominantně. V první vteřině mě dostal pozice, kde jsem nechtěl být, fakt jako krásný výkon a byl to dokonce Slováčisko, takže můj krajan mě okamžitě takhle z kraje posral. Proč je mezi námi taková nevraživost, proč nemohl říct, nech si to pět, jo, já tě chtěl jenom podnížit. Takže všichni vidíte, že se to dá. Už máme první 5 kilo vydělaný. Když jste s Jankem dopředu domluvení, tak se to dá. Hele, tohle to byla jasná ukázka toho, že start dělá strašně moc. Tady krán byl daleko rychlejší jak Janko. Start dělá za mě 20%. Ty souboje trvají od třeba půl vteřiny až klidně i po minutu, záleží jak jsou na tom silově soupeři. Většinou ten s rychlejším startem může být i slabší, jo? Ale vyhraje. Jo? Zase potom, když jsou na tom borci silově, tak můžou se tahat i minutu. Já jsem byl okamžitě tam, kde jsem nechtěl být, no. Tak, máme tady další zájemce. Já se ještě musím trošku dostat do zóny, před 2 zápasy po sobě neprohraju. Srovnám to. Ramena. Tak. Taky. Nehýbat, rigou. No. Pojď záber, Janku, por. Vítěz. Ale na ramek ještě. Dík. Ty odchází jiný, nechce. Dobrý, tak můžeme na dalšího. Teď seš, já myslím, že jsi unavený. Co? Ještě? A mě ten jeden borec mě dosahu unavil. Já jsem to rozbil. Nevadí. Nehýbat. Ready go! Dobrý jako. Opravdu, i podle Tekken, tak se... Fandím ti, super. Prostě jsem myslel, že je unavený a že ho dám, jo, konečně. Ale fakt to nejde, jo, ale protože mu fandím, tak já nevím, jestli bych teda, bych už ho porážel, jestli bych nepovolil. Ale určitě ne, já nerad prohrávám, ale opravdu jste dobří teda. Super. Je strašně správný borec. A nebál se, víc starší? Nebál se toho vůbec, jakože měl jsem tam tu silovou převahu, ale jakože strašně správný borec. Tak máme tady dalšího. Tak, čau. Tak, jak se cítíš na Janka? Hele, tak znám ho, že jo, z YouTube, takže vím jak na to. OK, to jsem chtěl slyšet. Musím taky do zóny nějaký. Já si vás srovnám ve svý zóně zase, jo? Jasně. Tak, trošku tak. Nehýbat, ready go! Boj. Stop! Yes. Dobrý. Díky. Je dobrý, fakt dobrý. Dobrý zápas. Tak Janko, co cítíš, nějakou únavu? Jo, bolí mě loket, ale zatím není urvaný, takže dá se to. Já bych jenom něco doplnil. Je vidět, jak je unavenější, tak se nám dělá delší a delší řada. Ale podle mě ty lidi, jakože ne, že by to nechtěli dělat, ale měli tu taktiku, že prostě půjdu první, půjdu s Jankem nějakým, půjdu 20, tady půjdu s polovičním Jankem. Tedy to jsou ty koumáci, co teďka chodí. A ty vole, někdo od Hanze má dobrý tričko, takže sleduje minimálně to, jak se to správně dělá. Takže uvidíme, jestli jenom sleduje bomby, anebo jestli aj jede bomby. Já jsem na to šel takticky, já jsem si přesně počkal, až Jankovi sílí trochu. Tak jo už. Rovnačka. Tak. Nehýbat. Ready go. Stop. Yes. Díky, Janko. No, jako bylo to dobrý, čekal jsem, že Janko už bude trošku jako vysílený. Já jsem šel na to takticky trochu, ale bohužel to tak nebylo. Ta síla tam prostě je, strongmanská. Díky moc. Tak, já teda navrhuji, aby se Janko taky trošku odpočinul a mělo to nějakou váhu, ta pravá ruka, aby jsme to teďka přehodili na levou. Jdem na to, ty jenom otočím teď svedec, že? Tak, točit. Vítej u nás. Ahoj. Stejný princip, tentokrát levá ruka, levá noha dopředu. Vyrovnám to zápěstí takhle, jo, výši. Ramena. Tak. Nehýbat. Ready, go! No, jsem to zkusil. Díky, Janko. Go! No. Vítěz. Ale dobrý je, že tady mě málo bolí loket, tady mě hodně bolí loket, takže pocitově je to hodně podobný, ale tohle mě bolí. Já bych řekl, že Janko je víc technický na tu pravačku, ta levá je taková, ale síla v ní je taky. Jo, jako samozřejmě technicky to líp cítím na tu pravačku, tam si to víc nastavím kam chci, stavilo trošku jako tápu, ale zase je fresh. Boši, jak se cítíte na Janka? Porazím, ale na pravou. Bojím se o své ruce. Těším se. Uvidíme, uvidíme. Ty jdeš kámo poslední, ty teoreticky budeš mít největší šanci vyhrát, protože bude nejvýsílenější. Takže věříš si na to? Jo, docela jo. Jdeš na pravou? Na levou. Dobře. Tak, věříš na Janka? No, já myslím, že vypadá silně, ale snad budu silnější. OK. Srovnám vás zase oči, jo? Mhm. Nehýbat, ready go! To je souboj. Oh! Tam zalupalo jako... Slyšel jsi to? Jo, jako něco se mi tam... No bylo slyšet, když trháš papír prostě. Něco nám luplo, jo? Hele, technika byla správná. Ale spíš jde o to, že Janko nemá nacvičený tenhle druh tahu, tenhle druh síly. Děkuji. Fakt. Tohle bylo hodně zasloužené. Děkuji. Jak rozfofruješ tvoje rychlý prachy? No, skočím si do KFCčka, jak jinak. Takže levá ruka se už dneska nepůjde. Levá ruka prokřupala až za roh, že dáme posledních pár pravaček a máme to hotový. Pepo, jak jsi to říkal na začátku, když víš, co děláš, nemůže se ti nic stát. Co bys řekl teď? Hele, teď bych řekl, že Janko netahal úplně celým tělem, ale jak silově bylo vidět, je silnější. Ale ty se snažil určitě o ten poslední dotah a cukal jsi tam tou pravačkou, teda levačkou trošku, že? Já jsem to blbě, no. A jak slyšel ten zvuk? Slyšel. Že to bylo slyšet fakt nahlas, Pavli, slyšel jsi to? Já neslyšel nic, tak tam louskání ořechů. Ne, kámo, to fakt bylo slyšet hodně nahlas. Správné techniky jsou v podstatě dvě, my to dělíme na spodek a vršek. Když ukážu takhle ten spodek, zapsu se nohou o stůl, jo, zalomím zápěstí a takhle, jak mám zápěstí zalomený, nedělám nic takového, ale jdu tahem na sebe. Yeah. To je první technika. Druhá technika je podobná, akorát nezalamuju zápěstí dovnitř, zalamuju na vršek, stojím nohu vepředu tak, a zalamuju takhle. Jo, my tomu lidově říkáme technika do sporu a technika do vrchu. Tak v tomhle je vlastně velký rozpor, jakoby hodně lidí si představuje, že když dělá vlastně páku, tak dělá rukou, že jo? Ale ty fakt jdeš tím tělem, takže když vlastně se většinou někdo zraní, tak vlastně nedělá tu techniku tím tělem, přesně. Ale je to jenom tou rukou, že jo? V podstatě, když dojde ke zranění v páce, tak to je přesně to, jak dělají lidi typicky páku takhle. Profesionální pákař nikdy nebude tlačit tímhle způsobem. Janko. Jo, jako trošku jsem to dělal a taky jsme slyšeli to křupkání, takže má pravdu, borec. OK, Pepo, díky za instruktáž, jdem dát ještě nějaký lidi na pravačku. Jasný. V podstatě ta chyba, co jsem udělal v tom posledním zápase byla, že už jsem byl takhle otevřený, to znamená v té pozici, kde člověk nechce být a snažil jsem si to hrubou silou zabrat. Což jako možná by šlo, možná by nešlo, ale je to totální ptákovina a když tam ta páka na ten loket, tak tady ta kostička se mi pohlá, bylo to slyšet. A právě teďka jsem se bavil tady s profesionálem, že v této pozici nesnaž to zabrat, snažit se vrátit tam, kam potřebuju, celým tím tělem a pak tam jít už správně. Zdarenko. Čau kámo, počkej, ale potřebuji se trošku zase. No to bych mohl taky. Do zóny. Dobře už. Tak, takhle rovně zápěstí, držet rameno, tady rameno musí být rovně k tomu. Tak, nehýbat, ready go! Stop, vítěz. taky. No, myslel jsem, že prohodí stolkem. Tak kde mi prokřupe ještě ten pravý. Čau, čau. Čau. Kámo, tohle není zóna, vole. Napal si normálně. Dobrý? Tak, nehýbat, ready go! Pěkný. A, takže Janko, příští rok bych potřeboval pořádně se naučit dát se do zóny, znáš to, abych mohl vypadat jak ty a mít sílu jak ty. Kámo, hlavní poučení je, že lidi dělají to fackování, jako kdyby to byla prdel, jak kdyby chtěli, aby se tomu někdo smál. To neděláš pro ostatní, neděláš to pro zábavu, děláš to kvůli sobě, aby jsi dostal ty zvony. Díky. Díky, Janko. Takže bude ještě nějaký workshop jak do zóny? Hele, to je jediný seminář, co dává smysl, prostě lidi se učí ptákoviny, jak benchovat, jak tahat a nějaký seminář na zónu jsem ještě neviděl. Pepo, přijdeš taky? Já přijdu, ale já jsem v zóně furt, takže... Kámo, koukej, jak je vysoký, ty vole. Dlouhej, ten bude mít páky dobu. On se na to věří, on je poslední, takže... Už je úplně poslední, jo? Jo, já jsem poslední, Tak jo. Tak, nehýbat, ready, go! Vítěz. No, jako je silnější, no. Takže, co bys příště udělal jinak? No, asi bych šel na levou, no. Hele, a já jsem si teďka všiml, že je tady nějaké přerostlé dítě. Tak můžeme zkusit ještě přerostlé dítě, jestli by mě neporazilo. Ty sračko, to tady říká, že bys mi porazil, vole. Tady nějaký keci, že prostě by mě porazila, tady jsem tam jak malé děcko. Neví, do čeho jde vůbec. Tak, takový základy, jdeme na pravou, takže pravá ruka, pravá noha dopředu. Ti přebral video, kámo. Ale nepřebral mi holku, takže to je hlavní. Co, Kubi, docvičenej? Já jsem furt ready. Pepa dobrý instruktor, ne? Jo, jo. Zde děláte? Volitr, jo. Hele, já jsem ještě vytáhl peněženku a jim tady ještě přidám 5, aby se trošku snažili, protože ty vole, oni tady mají plný ten nákupák lidí, ty vole, a jsou jak, kdyby se nechumelilo, ty vole. Okay. Hele. No, tak tam přijď pořádně aspoň, ne? Přihodím 5 ještě, z kopinový boty. A na koho teda? Hele, prostě kdo bere ten bank, kdo bere, jo? Kámo, já nechtěj po mně, abych jim fandil, já fandil obou. Bez zranění hlavně, pánové. Takže kdo vyhraje, bere bank? Kdo vyhraje, bere bank. OK, kdo vyhraje, bere bank? Kdo vyhraje, bere všechno. Takže, komu fandíte teď? Janko! Děkuju. Tak, dostatečná motivace? Kubo, ty nepotřebuješ do zóny. Jsem outsider, jo? Dobré. Nezvyk, co? OK. Tak jo, já si vás zasrovnám na tom startu. Srovnám ramena, ramena. Ve středu, aby jsme to měli trošku takhle. Dobře. Tak, jenom mi řekněte, že jste připraveni, jo? Řeknu nehýbat, ready, go, na go startujem, jo? Dobře, tak. Nehýbat, ready, go! Zaberte, kurva, trošku! Celým tělem, Kubo, celým tělem musíš. Tohle si ne, to jsou drobný, já si nechci jenom ponížit, jo? Ty máš dáči, on nemá auto, tak je to. To je pravda, vole. Kurva má jedno auto víc než on. Tak Pepo, co ten fight? Tebe to taky rozpálilo, koukám. Musel jsem. A když jsem to viděl, tak já bych řekl, že... Dobrý instruktor, Kuba měl další instruktář. Kubo, co bys udělal jinak na tom? Třeba nebo jak to zhodil? Co jsem prostě chtěl nechat vidět. Ale Kubo, tak když vyhrál, tak bychom mohli taky natočit nějaký video spolu, ne? Je roši zlatokopka. No Janko, musíš vycvičit, no. Ne, byl silný, jak svině, já jsem jako chtěl jít držet. a pak jsem cítil, že jako můžu, jak jsem dělal takovou tu nějakou push techniku, nebo nevím, jak se to prostě dělá. Ale neumím, ani neumím techniku prostě, takže to bylo takový, že kdo z koho spíš silově, no. A bylo to dobrý. Nakonec ještě šel nějaký spodek, ne? Že jsme se normálně drželi a ty jsi to pak nějak jako... Já nevím, co jsem dělal. No ty jsi ještě změnil tu techniku v půlce, že jsme to normálně takhle drželi a ty jsi tam pak... To byl takový spodek, pres. Ale že to bylo něco jiného? No. Jak kdyby spodky, ne, kdyby to bylo. Tak, hele, bylo to na hook, to tomu říkáme no. Spodek a pak tricepsový pres. Já jsem šel tak jako... Takže silný trcáky. Musíme polepšit tricáky. Všechno musíme polepšit. No, to... že peníze tady zůstaly, nikdo se nehlásí, tak dík. Ty až prdel, ne? A ty seš proč nahej? A čich ty vůbec seš? No, mě vyhypovali, já jsem od polských hranic a my prostě jedeme naplno vždycky. A jo, a které ty seš? Já jsem od Páky tady. Jasná Páka! Hej kámo, víš co, my jsme minulé, ona přišla na trénink Atlasu a ona jakou knížku budeme číst, ty vole, takže no, bylo to dobrý? No, tak jako jsem utržený, takže jakoby sere mě to trošku, šel bych taky no. A teď už s nima nemůžu jít, protože oni už měli fight. Já mu to nedám, já ho vyzývám na repete. Jako uznávám, že to vyhrál férově a všechno, ale prostě já mu to nedám. Dělej, pojď znova. Ale musíš jak v Tekkenu, jedeme prostě na 3 kola, vole, na 2 hry. Jste přijdu příště méně skriplenej a bude to. Už teď jedíme, Kubo. Hele, on prohrál, takže pojďte, jo? Tak to se nechtěl udělat. Musíš to i uklidit, no. Psovi, ty vole. Jdu spadl, ty vole. To asi doma takhle hází po bytě, ty vole, ne? To se nechtěl, no? Víc už za poníž nemohl. Uklid to. Takže díky, Pepo. Taky díky. Byla to skvělá akce, díky za půjčení tohohle parádního stolu, ale než mi konečně objasnil ty pravidla, které sice... Já furt ještě neumím tu techniku, ale aspoň trochu chápu. Janko je přirozený talent. Stačilo pár figlů a myslím si, že když potrénuje, tak má Kuba co dělat, hele. Ta pravačka, ta si myslím, že je dominantnější, ta levá, tam dopilujeme trošku techniku a bude to dobrý. Jinak, kdo by měl zájem o armwrestling, tak může na www.armwrestling.cz nebo přímo oslovit mě. Já jsem Josef Dittrich, na Instagramu mě taky najdete pod tímhle jménem. Budu rád, když se tomu úžasnému sportu bude věnovat víc lidí. Díky, Janko. Ve světě to hrozně roste, že jo, takže třeba i tady vyroste základna. Ve světě je to úplně obrovský, já se dívám na ty videa, to jsou strašný bomby, co nám ty borci jedou. Budu strašně rád, teďka v Amerika to rozjíždí, Evropa taky má teďka, vlastně v Polsku je největší profesionální turnaj, na který máme v plánu jet, to je super. Takže díky vám za sledování tohohle videa, doufám, že vás to všechny bavilo, tohle byla naše soutěž, souboj v Páky podat Janka. Bohužel to byly takové bomby, až to odnesly oba moje lokty, ale znáte to, co bych pro vás neudělal, nějaké zranění, pro tohle to stálo to za to. Takhle to vypadalo v mém podání bez jakýkoliv přípravy, ale tím, že mě ten sport fakt baví a tím, jak jsem to teďka pochopil, že to umím být technicky, tak umím si představit, že bych se na to připravil seriózně. Takže napište do komentu, jestli chcete, aby se Janko seriózně připravil a zkusil, co dokáže, když to jede naplno. A možná v budoucnu třeba vyzveš Larryho, natočíme nějaký video. Hele, jestli se na to seriózně připravím, tak můžu znovat víc seriózní lidí, že jo? Tohle bylo nepřipravené Janko versus obyčejný lidi. Myslím, že jsi první člověk, co v OCčku veřejně to dělal. Ano, ano. Chtěl bych velký poděkovat Pavlisovi za to, že to celý zadotoval, protože to nebolí mé peníze a nechtělo se mi riskovat moji peněženku, takže děkuji kasičce. Litr pryč, ale musím říct, že díky moc, že si fakt bojoval a nespronevěřil si ty peníze jen tak. Ale uvědom si, že každá ta 500 mě stála jedno křupnutí v loktu, takže oba jsme na tom podali zhruba podobně. A furt nám něco zbylo, takže se máme ještě do co ožrat večer. Ještě můžeme jít na party. Dejte odběr, like, zvoneček, Slovek od Janko 5 a vidíme se u příště videa. Přesně, sledujte Janka na Instagramu a fakt pište. Přesně, napište, jestli to chcete vidět. Může zajít třeba za Pepou, mě to skutečně chytlo a je to konečně sport, kde nepotřebuje ty hrozný kolena, které jsou potřeba ke každému sportu. Napište, takže tohle bych mohl dělat seriózněji. Napište, jestli chcete, aby Janko dělal Páku v Brně na náměstí. Napište. Čau. Takže já už jsem rozehřátej, po prachy chtěl jít každej, ale teďka půjdu jenom tak, všechno nemám být do penězí. Takže kdo si troufá? Janko, já chci Páku. No pojď. Ale kdyby mě jako vyhrát. Myslí na to prachy, vem si to všechno, hele, když ho porazíš do tvé. To je jediná motivace v životě, takže teďka na to myslí pořádně. A zóna, kde je zóna? 3, 2, 1. Je na holičkách, je na holičkách, je na holičkách. Máma, už nemůže.